a 4. Vpravo, vpravo, poběhni. Vlevo, vlevo, poběhni. Výborně. Pravo, pravo. Je jedno, jestli běžíte předem, zadem, zakřižujete, předkřižujete. Klíčový je výraz, jo? Takže usmíváme se. Výborně. Poběhni. Jedu vlevo. Vlevo, vlevo, poběhni. Vpravo. Super, už nám to jde. Přidáme ruce, jo? Poběhni. Výraz máte dobrý. Ruce, ruce, poběhni. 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 Výborně, výborně. Ještě ruce, ruce, ruce. Nevzdáváme se. Klíčový je trénink, jo? Pojďme. Poběhni. Ruce, ruce, poběhni. Ještě si to zkusíme. Hop, poběhni na druhou. Hop, hop. Poběhni. Jste výborní. Přidáme ruce! Střídáme budou nohy. Určitě nahrával kroky. Kdo by se nudil, může se poskočit, jo? Teď ruce. Klíčový je ten výraz, ten máte dobrý, v pohodě. Tak poskočíme, noha. A pan zvukař s námi taky tančí, to mám radost.